Vítejte na palubě monitoru, přátelé. Mimořádná doba si žádá mimořádné činy a tak dnes zcela mimořádně začíná monitor už v pět odpoledne. Letmým nahlédnutím do programu vysílání okamžitě zjistíte, proč tomu tak je. Ovšem to ani mě, ani vás nepochybně nevyvede z míry. Začátek je mimořádný, leč Pokračování už má obvyklý charakter, obvyklé schéma. Takže zase jako obvykle popřejeme vše nejlepší dnešnímu oslavenci. Tím je Petr, jehož křestní jméno patří k nejoblíbenějším u nás a má původ v řeckém Petra, což je skála nebo také kámen. Takže vlastně se jedná o překlad aramejského slova képá, takže se jméno Petr vykládá jako skálopevný nebo skála. Či tak nějak podobně. Ovšem je nutno konstatovat, že ne všichni Petrové dnes slaví své jmeniny. Toto jméno je v kalendáři ještě jednou společně s Pavlem, a to 29. června. Ten dnešní Petr je spojen se stolcem svatého Petra. Tak. A teď už se opět pojďme ponořit do rozčeřených mediálních vod. Minule jsem sliboval, že si dáme pokračování Jana Kambela rok buvola. Ale myslím, že rok buvola nahradíme článkem téhož autora, ovšem ten nese název Lenin zdraví. V době, kdy v české kotlině taje a mrazy se loučí, politicko-finanční chobotnice objímá vlády a politiky a nutí je k mentální demisi. Tím je drží v křeslech moci, aniž by si uvědomili, co je může potkat po ukončení jednoho z aktů mnohaletého dramatu, popsaného mimo jiné ve zprávě John Hopkins University. Mimo Kotlinu přituhuje, COVID-19 si dává na čas a ve finské laboratoři Vita Laboratoriot se COVID-19 nechal vidět v hybridní formě. To znamená, že jde s duchem doby, není identifikovatelný ani jedním z PCR testů, podobně jako autoři útoků v tzv. hybridní válce. Víme ale již jeho jméno. Fin 796H. Nevíme ale kam spěchá. Nevíme ani kam spěchají propagandisté vakcín, očkování a očkovacích průkazů. Ti ve spěchu nevidí a neslyší nic o ruském testu na COVID-19 Založeném na technologii LAMP. Technologie umožňuje identifikaci viru rychleji než PCR a k tomu ještě v ranním stádiu a za méně peněz. Lenin zdraví. Lenin zdraví i spěchajícího navalného N-Company. Doma sílí tlak na rychlejší změny, včetně tolerance zahraničních agentů. Prezident Putin nebude moci změny dále oddalovat. To i kvůli včerejšímu důkazu, který nabídl Evropský soud pro lidská práva. Ten zřejmě nezná nebo nechce uznávat ústavu Ruské federace v pozměněném obsahu. Je také možné, že koná v naději na život postaru, podobně jako vlády a podnikatelé s podpornými programy COVID-19. S pravděpodobností hraničící s jistotou, ale Evropský soud pro lidská práva si přisvojil roli politikaře. Načí příkaz nevím. Joseph Barol to ale ví. Ví také, že žádat Rusko, aby propustil Navalného, protože soud vzal v potaz povahu a rozsah rizika s ohledem na žadatelů život a že jde o předběžné opatření a rozhodnutí nabývá platnosti okamžitě, je hloupé. Není proto divu, že požadavek Evropského soudu pro lidská práva byl v Moskvě označen za nehorázný zásah do fungování soudního systému svrchovaného státu. Není pochyb, že napomáhá odchodu Ruské federace z evropských institucí. Ty ztratí ruské klienty, finanční příspěvky z Ruské federace se stanou fiktivními a budou hledat oběti mezi Evropu. Lenin zdraví. Zdraví i svojí předpovědí, že jednoho dne bude kuchařka nebo uklízečka vládnout světem. Kdo sleduje příspěvky autora ví, že v jednom z posledních šla řeč o kandidatuře nigerijské občanky bývalé ministerně financí na výplatní listině Světové banky na pozici šéfky Světové obchodní organizace. Ta je ve skutečnosti fiktivní organizací. V době obchodních válek nedokázala plnit své funkce. Nebude je schopna plnit ani v budoucnosti, pokud bude existovat. Ruská federace má se světovou obchodní organizací své problémy. Nevylučuji, že je má i Čína. Problém je v tom, že desetiletí dlouhá vyjednávání o členství Ruské federace i Číny ve světové obchodní organizaci. Vychovala obrovské množství vysoce placených úředníků s lojalitou k organizaci, z nich žádný nechce ztratit diplomatický status, vrátit se domů a tam působit na blaho své domoviny ve vychru změn. Jedné z nich se dočkalo vedení ve světové obchodní organizaci brzo po inauguraci prezidenta Bidena. Nově zvolenou generální ředitelkou z Nigerie, doktorkou Ngozi Onkoyo Iven Lao, totiž ex-prezident Trump, nepodporoval. Věděl asi proč. Lenin zdraví. Zdraví světové obchodní organizace na cestě v mlze, na které je možné vidět působení neviditelného COVID-19 a pak se peníze transformují do své skutečné hodnoty nula. Potvrzuje se, že kvalitní slepičí polévka nebude polévkou, když budu do ní trvale přilévat vodu. To věděl i George Washington, když psal v roce 1779 francouzskému osvícenskému šlechtici de la že ani vagon peněz nekoupí vagon opatření. Tenkrát v letech 1775 až 1779 dosáhla inflace rekordní výše 5 000. Co kopíruje minulost v tom, že nabízí nové státní dluhopisy v hodnotě 1,9 trilionů amerických dolarů jako pomoc státům, kterým vládnou jeho přátelé? Jiné státy Oklahoma, Utah, Colorado a Missouri přijali zákon, který akceptuje zlato a stříbro jako zákonné platidlo. V posledních týdnech se připojili Arizona, Indiana, Kansas, Louisiana. Jižní Karolína, Tennessee, Texas, Virginia a západní Virginia. Co to znamená, si může každý čtenář domyslet. Především víli něco o rozsudku nejvyššího soudu ve věci Lane County versus Oregon z roku 1868, který nadřazuje právo státu určovat zákonné platidlo ústavě USA. Nebo co napsal Natural News 15.2.2021. Tento krok Texasu dovoluje občanům nejen České republiky představit si nepříjemnou budoucnost a připomenout si konání prezidenta, demokrata Franklin Delano Roosevelta v roce 1933. Týká se akumulace zlata. Není pochyb, že prezident, demokrat Biden, bude pokračovat ve stopách demokratických předchůdců, protože se z historie nepoučil. Proto Lenin zdraví. Zdraví i Elona Maska. Ten se rozhodl nejenom testovat hloupost věřících v Bitcoin, jehož cena převýšila 52 tisíc amerických dolarů, ale využít získaná data z testu hlouposti pro ohlášení své vlastní měny, Marscoin. A vyjádření podpory vlastníkům Dogecoin. Fanouškové Elona Muska i proto požadují vytvoření vlastní valuty ElonCoin a prohlásit ji za světovou kryptoměnu. Lenin se nediví a proto zdraví. Zdravím i já nepoučitelné, protože nevím, zda je uvidím nebo uslyším v období mezi koncem jara a koncem podzimu 2021. Nebudu mít totiž důvod radovat se, Očekávám, že mnozí zmizí ze scény na věčné časy. Nepoučili se z historie a nic neudělali pro zlepšení situace na finančních trzích, především v Evropě a Spojených státech. Čína se bude snažit udržet se nad vodou ze všech sil, již kvůli výročí 100 let od založení komunistické strany Číny, odsouhlasení 14. pětiletky a formulování plánu na dosažení druhého staletého cíle – Vybudování silné, demokratické a civilizované socialistické země do roku 2049. To bude Čínská lidová republika slavit 100 let od založení. Zatím máme možnost hodnotit pandemii strachu z koronaviru. Uzavřené státy, především Německo, Francii, Británii a Itálii. Karantény a různá omezení jako instrumenty. Ty budou představeny občanům jako objektivní příčiny katastrofy na finančních a jiných trzích. Jinými slovy, kozel je nebezpečný zepředu, kůň ze zadu a hlupák ze všech stran. Politici by proto mohli požádat o radu u španělů. Tam se zatýká a také říká, je-li osel velký osel, myslí, že je kůň. V kontextu uvedeného si mohu představit, že Ruská federace se odstne v závětří během finanční katastrofy. Po úspěšném zvládnutí předvolebního a volebního rusofobního tsunami se utlumí i rusofobie, dnes umožňující růst vojenského rozpočtu NATO a sprint bezpečnostních požadavků k cíli absolutní kontrole společnosti. Cesta k cíli bude trnitá a EU se bez Ruské federace neobejde. Lenin zdraví. Jak bývá zvykem, dáme si teď malý blok krátkých zpráv. Mám tu něco z Německa. Třeba tou zprávou předběhnu kolegu Zdeňka Chytru, pokud ovšem on nepředeběhl mě. Na netu se objevilo video, kdy andělka Merkel řeční. Když skončí, odejde si v poklidu sednout do svého křesílka na jí vyhrazeném místě. Po chvíli s úlekem zjistí, že u toho pultíku zapomněla roušku nebo respirátor či něco podobného. Pekelně se lekne a k tomu pultu si pro tu bohulibou, ale spíše k kšeftulibou ochranu dojde. Aby bylo jasno. Těch 22 minut krofala od půtu Bundestagu a hřímala, že společnost musí udělat vše proto, aby měla nad koronavirem kontrolu, O tom, jak německý národ musí být vytrvalý a trpělivý, jak má být plný optimismu i přes pokračování tvrdých restrikcí, protože to, dlení, Němci snad citují správně, nakonec to dokážeme společně, porazíme pandemii a povedeme naší zemi k lepší budoucnosti. Zkrátka a dobře, zase dělala z lidí blbce. Ta baba si tam na tom kecpultu pravděpodobně i s tím hadrem na hubu zapomněla i léky na paměť, protože je ještě v živé paměti, že to o tom, že to zvládnou, vykřikovala už v roce 2015. V tom roce a následujících letech totiž názorně celé Evropě ukázala, jak se to dá společně zvládnout. Ještě pár takových zvládnutí a Evropa se stane zaostalým, bědným kontinentem. Ovšem z toho, jak se lekla, což je krásně na tom videu vidět, je na pořadu ještě alternativa, že jí tam někde vypadla vložka. Inkontinenční. A půjdeme dál. Vláda od úterý zpřísní podmínky pro pobyt v místech s vysokou koncentrací osob. Od půlnoci z pondělí na úterý začne platit povinnost nosit respirátory, nanoroušky či dvě jednorázové roušky na sobě v obchodech, nemocnicích či ve veřejné dopravě. Detaily budou ještě upřesněny. A jak bývá zvykem, další hodinu budou ještě znovu upřesněny a další znovu a tak dále a tak podobně a pořád dokola. Ústenky vyrobené své pomocí či šály nebudou považovány za dostatečnou ochranu. Babišův kabinet chce tímto způsobem přimět občany, aby se více chránili před nákazou. Zvlášť, když se podle dat zemí šíří nakažlivější tzv. britská mutace koronaviru a počet nově nakažených zjevně dosud platná omezení nebrzdí. Podle vědátora Libora Grubhofera Dvě roušky vytváří lepší mechanickou bariéru, která docela dobře zabrání průchodu kapének, které obsahují v případě pozitivního člověka virové částice. Následně vysvětlil, že jde o účinnější ochranu, to se předčasem potvrdilo i v laboratořích ve Spojených státech. No, jak jinak, že? Když to tak sleduji, tak celý rok jsme byli za blbce s šitím roušek, kdy moje chránila tebe a ta tvoje zase mě. Současně mi zůstává záhadou, proč už rok prodavačky u kasy v těch našich zahraničních super hyper gigamarketech a na poštách hromadně nevymírají. Přestože jsou v první linii, Tisíckrát za den šahají na kontaminované zboží, peníze a pak s těma samýma rukama si přímo přede mnou popotahují roušku, pakliže už ji dávno nemají pod nosem. Pokud jsem si stačil všimnout, tak respirátor neměla žádná, se kterou jsem se v těch zmíněných zařízeních setkal. Přesto, že jsou vlastně nejexponovanější skupinou, nikdy jsem se nedočetl, že by plnili nemocnice, krematoria a tak podobně. A už jen toto je důkaz, že všechny lockdowny a úplné zavírání lidí doma, nepouštění dětí do škol je trestuhodný alibismus a nebetičná hloupost vlád, tedy pokud se nejedná, což je s pravděpodobností hraničící s jistotou záměr. A je to pořád sejná písnička. Tupci všechny ty keci papouškujou přesně tak, jak si vláda prdne. Věří každému kecu a budou nosit na hlavě i nočník, když říká vláda a říkali to na Nově a v ČT a na Prima CNN News. Taky to psali na novinkách a říkal to Jakub Janda. Kdyby to nebylo tak vážné, tak bych se tomu musel smát, když v těch televizích ukazují ty plné nemocnice, ale stále dokola točí stejné záběry záběry, které ukazovali už před několika týdny. Dokonce už jsem na nějaké televizi viděl, jak furt očkují stále stejného chlapa. Ten bude tak zdravý, že bude nesmrtelný, protože už má v sobě těch dávek nejmín 30. Takže je úplně jasné, že tady přece vůbec nejde o zdraví či životy lidí, ale jen o prach z prostý kšeft a nehorázné zisky. Hol, troušky už tolik nenesly, tak se nařídí respirátor. Ale netřeba zoufat, protože Primula řekl, a když Primula řekl, tak to bude pravda. Všechno to skončí v červnu. A proč to skončí v červnu? Protože jeho řídící orgány spočítali, že v červnu už budou hospodářství jednotlivých zemí dostatečně zdevastována a jejich finanční zdroje natolik vydrancovány, že kdo si bude moci nastoupit jako zachránce. Něco ve stylu jistého Freitera ve 33. a Davy budou nadšeně hýkat. A ještě jednou z koronavirové říše. V debatě televize CNN Prima News řekl ministr zdravotnictví Jan Blatný. Pokud se nemocnice dostanou do situace, kdy budou muset zastavit veškerou jinou než intenzivní péči, musela by se přijmout drakonická opatření proti šíření COVID-19. A zpřátelená média si v tom jeho prohlášení rochní a uvedou ho ne palcovými, ale třípalcovými titulky. To, že potom dodal, že v takové situaci Česko není, už uvedou malinkým písmem. A teď mi řekněte, kdo je větší blbec? Ten, kdo takovou hovadinu vyšknul, nebo ten, kdo s ní tak nakládá? Obojí je správně. Ovšem ten minister je přece jen větší hňub, co pak něco takového si může minister notabene zdravotnictví dovolit vypustit z huby, soustavně strašit a vyvolávat paniku. Není náhodou tohle trestné? A zase, co z toho plyne? Chce nám říci, že nejlepší bude paralizovat život úplně, ať se zhroutí úplně všechno. se zastavit úplně, na jaře ať zemědělci nezasejí, dobytku, ať se nedá nažrat, ropovodům a plynovodům zavřít kohouty, elektrárny vypnout. Zkrátka a dobře, lidi seďte doma na zadku a pomalu si tam hníte. To je to nejlepší řešení. Pro samý koronavirus se nesmí zapomínat, že stále trvá a zvětšuje se nebezpečí hrozící Evropě ze strany islámu. On ten koronavirus je skutečně velice dobrý způsob, jak pokračující islámskou invazi do Evropy překrýt. Dá se říci, že je to proto požehnání. Možná i proto, tedy nejen proto, byl stvořen. Tak si to připomeňme slovy z pravého prostoru. Znásilnění nemuslimek patří také k formám džihádu, znásilněné nemuslimky by měly dát muslimům děti muslimy. Takto smýšleli i mnozí bojovníci z řad ISIS, z níž mnozí jsou již v Evropě. Jeden z těchto džihadistů nedávno vypovídal o svém působení v řadách ISIS, tedy islámského státu. A hovořil nejen o znásilňování, ale také o popravách bezvěrců. Ničeho, co udělal, nelituje, vše dělal ve jménu džihádu. A tím, co konal, jen následoval činy proroka Mohameda. Islámský stát se rozprchl po celém světě, aktuálně míří většina džihádistů do Evropy. Podobných jako tento pravověrný muslim jsou jich zde tisíce. Znásilnil jsem více než 200 nevěřících žen, přiznal člen islámského státu Amar Hussein, který byl zajat před dvěma lety během bitvy u Kirkuku. Hussein při výslechu neprojevil žádné známky lítosti. Pro něj, muslima, bylo normální sexuálně zneužívat nevěřící ženy, jezítky, křesťanky. Byli to stejní islámští velitelé, kteří naléhali na milicionáře, aby znásilnili všechny nevěřící ženy, které chtěli protože znásilnění je zbraní etnického vyhlazení a utrpením pro bezvěrce. Je to nutnost kvůli dětem. To je normální, přiznal Husajn v rozhovoru pro agenturu Reuters a připomněl, jak vojáci chalífátu během postupu do severního Iráku dobili město nevěřících, přičemž se věnovali systematickému znásilňování křesťanských a jezíckých žen dům od domu. Pro tohoto islámského bojovníka byly popravy výstřelem do hlavy nebo setnutí hlavy také normálním aspektem džihadistického života. Sedm, osm nebo deset na jednou, pokračoval. Vzali jsme do pouště a zabili je. Jemu podobní se nyní vracejí do Evropy. Mnozí z nich zde už byli. Jsou jich tisíce spolu s miliony podobně smýšlejících kompliců. Není to ovšem pouze bezpečnostní problém, je to také demografický problém. Co pak se asi děje v našich luzích a hájích, v místech, která slují právem a spravedlností? Tak se teď podívejme na vechní státní zástupkyni v Praze, Lenku Vradáčovou. Ta požaduje po vydavatelství portálu Česká justice, aby stáhlo článek, který informuje o jejich nemovitostech. Informaci o majetku nejvyššího státního zástupce Pavla Zemana a Bradáčové totiž na konci ledna zveřejnil portál Česká justice. Bradáčová následně vydavatelství zaslala dopis, v němž požaduje bezodkladné stažení informací jejich osobních údajů. 27. ledna ráno totiž vyšel na České justici článek s titulkem, Elitní žalobci investovali. Zeman koupil dva byty v Praze a v Brně, Bradáčová pole a chalupu. Článek se věnoval majetkovým poměrům těchto dvou top manažerů ve státním zastupitelství a veřejně činných osob. Nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman si v poslední době koupil s manželkou dva byty. Vrchní státní zástupkyně v Praze Lenka Bradáčová si od roku 2015 pořídila mimo jiné polnosti a dům s pozemkem v rekreační oblasti. V roce 2013 se majetkově vyrovnala s ex-manželem, stojí na začátku článku. Dále jsou v něm popsány konkrétní realitní transakce za několik let zpátky. U bradáčové i informace o vypořádání společného jmění manželů po rozchodu partnerů. Informace o majetku veřejně činných a známých osobností jsou médii běžně zjišťovány a publikovány. Lidé tak získávají prostor účastnit se na kontrole majetkových poměrů politiků či úředníků veřejné zprávy. Zjištění takového typu lze jednoznačně označit za informace publikované ve veřejném zájmu. No a Bradáčová na to reagovala a napsala vydavatelství Media Network dopis – který poslala v obálce, odeslané z Vrchního státního zastupitelství v Praze, tedy neodeslala jej osobně z pošty. Vyzývám vás, abyste upustili od neoprávněného zveřejňování mých osobních údajů a uvedený článek z vašich internetových stránek odstranili. A to s ohledem na závažnost vašeho jednání bezodkladně. Zároveň vás žádám, abyste mě ve stejné lhůtě o provedené nápravě informovali. A dále pokračuje. Zveřejnění takového typu údajů podle Bradáčové nelze považovat za souladné se zákonem o zpracování osobních údajů, který sice umožňuje zpracovávat osobní údaje pro novinářské účely, avšak za naplnění podmínky přiměřenosti. Podmínka však v daném případě splněna nebyla, Neboť údaje o konkrétním umístění nemovitostí v mém vlastnictví nijak nevypovídají o mé veřejné respektive úřední činnosti. Z obsahu výše uvedeného článku zároveň neplyne, že by uvedení těchto údajů mělo mít jakoukoliv další informační hodnotu, například, že bylo nutné pro navazující hodnocení mé veřejné činnosti. Pokračuje ve své výzvě o stažení článku Berdáčová. Zároveň upozorňuji na to, že i údaje z katastru nemovitostí lze zásadně užít jen k účelu uvedeném v zákoně o katastru nemovitostí. V daném případě nelze než konstatovat, že zveřejnění údajů o konkrétním umístění nemovitosti v mém vlastnictví takový účel postrádá a nelze zhledat ani žádný jiný legitimní zájem na zveřejnění takového typu údajů, tvrdí Bradáčová. Faksimile dopisu vrchní státní zástupkyně v Praze Lenky Bradáčové vydavatelství Media Network lze na internetu snadno dohledat. A tady je redakce vydavatelství Media Network, které je přesvědčeno, že žádné zákonné ustanovení neporušilo. Zveřejnění informací o majetkových poměrech Lenky Bradáčové nijak nevybočuje ze zásady proporcionality. Vydavatelství je skonzultovalo s několika renomovanými právními experty. Za osobní údaje se považuje podle ustálené definice nařízení Evropského parlamentu a rady EU číslo 2016-679 ze dne 27. dubna 2016 o ochraně fyzických osob v souvislosti se zpracováním osobních údajů a o volném pohybu těchto údajů. A o zrušení směrnice 95-46-ES, tedy obecné nařízení o ochraně osobních údajů, informace vztahující se k identifikované či identifikovatelné fyzické osobě. Mezi obecné osobní údaje proto řadíme jméno, pohlaví, věk a datum narození, osobní stav, ale také IP adresu a fotografický záznam. V inkriminovaném článku autor skutečně použil osobní údaje, tedy jméno, příjmení a zastávanou funkci. Obecné označení nemovitostí, jejich druh, případně výměna a umístění za osobní údaje považovat nelze, poněvadž u těchto nemovitostí zcela záměrně a v souladu s legitimním právem na ochranu soukromí a osobní bezpečnost nebyla uvedena jejich identifikace parcelním číslem. Číslem popisným, číslem jednotky a tak podobně. Například bytových jednotek v části harachova zvané nový svět je zcela nepochybně větší počet, a totéž lze říci i o dalších nemovitostech, uvedených demonstrativně, tvrdí jedna z právních analýz respektované kanceláře pro českou justici. Právní rozbor dále pokračuje. Z obsahu článku neplyne, že by uvedení těchto údajů mělo mít jakoukoliv další informační hodnotu. S tímto závěrem se nestotožňujeme, pravděpodobně nemusíme příliš připomínat, že podezření, zda si někdo nežije tzv. nadpoměry, tedy že jeho majetek neodpovídá jeho předpokládaným příjmům, často stojí na počátku vyšetřování korupce či jiné hospodářské kriminality. U exponovaných osob, mezi něž patří zejména funkcionáři vrcholných justičních orgánů, je tedy naprosto oprávněný požadavek jak na samotnou morální integritu, tak na kontrolu jejího dodržování, například prostřednictvím investigativní žurnalistiky. V této souvislosti připomínáme, že svoboda projevu je v českém právním řádu zakotvena v článku 17 listiny základních práv a svobod, a jako jedna ze základních svobod zaručuje každému právo na informace a svobodné vyjadřování svých názorů. Pokračuje právní analýza. Podle rozsudku Nejvyššího správního soudu ze dne 3.5.2018 č. 1.2. AS 304 lomeno 2017 42. Střed práva na informace článek 17 listiny základních práv a svobod a práva na ochranu soukromí článek 10 listiny základních práv a svobod se posuzuje individuálně ve vztahu ke všem osobám s veřejněním dotčeným, přičemž se vyhodnocuje i význam jejich postavení ve veřejném životě. Článek nijak nevybočuje z mantinelu proporcionality. Z jeho kontextu nelze ani náznakem dovodit, že by snad autor veřejnosti podsouval byt jen stín podezření z nějaké nekalosti, provázející nabití těchto nemovitostí. Podotýkáme, že článek neobsahuje informace, které by bylo možné získat ze sbírky listin, například cenu těchto nemovitostí. Konečně protiprávnost zveřejněných informací dovozujete z údajného porušení paragrafu 53 zákona číslo 256 lomeno 2013 sbírky katastrálního zákona. Máme za to, že citované ustanovení na použití údajů z katastru nemovitostí pro novinářské účely nedopadá. Šíření údajů katastru je buď za úplatu nebo bezúplatné jiným orgánům veřejné moci, pokud právní předpis stanoví povinnost katastrálních úřadů předávat tyto údaje, a územním samosprávným celkům k výkonu jejich působnosti uvádí dále právní stanovisko proč nevyhovět výzvě vechní státní žalobkyně. Renomovaní právníci naopak připomínají, že podle paragrafu 21 odstavce 1 katastrálního zákona je veřejným seznamem, což zdůrazňuje vazbu na zákon číslo 89 lomeno 2012 sbírky občanský zákonník tedy základní kodex civilního práva. Podle paragrafu 250 odstavce 1 katastrálního zákona platí, že každý, tedy i novinář, má právo do katastru nahlížet a pořizovat si z něho pro svou potřebu opisy, výpisy nebo náčrty a získávat z něj údaje ze sbírky listin, pokud není stanoveno jinak. S ohledem na všechny tyto okolnosti proto česká justice článek nestáhne teď se mi chce říci, a je to. Dobře se to nakladatelství rozhodlo. Proč pak je asi ta dáma z toho tak nervózní? No, alespoň si umí obyčejný smrtelník představit, z čeho plynou mnohá rozhodnutí této dámy sedící na postu vrchní státní zástupkyně v Praze. Asi se z toho koronaviru hned tak nevybabráme, a tak si poslechněte to, co říká prostřednictvím zvědavce RNDR, inženýr Esentier Vladimír, důchodce s vojensko-chemickým vzděláním. Cože, paní doktorko? A ne reakce lajka v oboru hygiena na nový metodický pokyn, podle kterého postupují kajské hygienické stanice od 12. února 2021. Tento metodický pokyn ve zkratce praví. Nově je za adekvátní ochranu určena už ne své pomocná látková rouška nebo šátek, ale pouze jednorázová rouška nebo respirátor. Zvětšila se i bezpečná vzdálenost mezi osobami, nově je to nad 2 metry, předtím platilo 1,5 metru. To však neplatí v případě agresivnější mutace viru. Zde je třeba položit metodikům hlavního hygienika zásadní dotaz. Jakými průkaznými zkouškami testy nebo postupy odlišují nové agresivnější mutace od těch původních, když slyšíme jen o stále stejném a vysoce chybovém, ale pro někoho příjemně drahém PCR testování? Docela jsem čekal na takovou krávovinu ale ne od hlavní hygieničky, ale od politiků a lobistů přes nákupy. Ale přesvědčila, že vysoký státní úředník je na tom stejně. Předně, jakékoliv ochrany dýchacích cest před aerosoly rouškami a respirátory je technologický nesmysl. Nesmyslnost spočívá v tom, že účinný záchyt aerosolu přes filtrační materiál je dán jeho porovitostí v porovnání s rozměrem zachycovaných částic a také tloušťkou potažmo aktivním povrchem filtrační vrstvy. Virus, například britská, jihoafrická, brazilská a podobné mutace, se paní doktorko nezmenšil, takže blábol pseudoodborníků z týmu hlavní hygieničky, že něco nestačí. Textilní rouška, jednorázová rouška, respirátor a podobně. Je pravda pouze v tom smyslu, že to nestačilo nikdy ani dosud, tedy téměř rok buzerování, omezování, ale i ponižování lidí, mrhání prostředky státu i lidí za nákupy. Teď to teprve omylem objevila ta úřednice ve svém metodickém pokynu při pokusu o stupidní zdůvodnění nějakého nového opatření. Odpor proudění vzduchu, který mu klade filtrační materiál, aby to mělo nějaký smysl a aerosol byl zachycen, vytváří za filtrační vrstvou podtlak, který rouška i respirátor řeší podcáváním absolutně nečištěného vzduchu velkými netěsnostmi zcela jasně zřejmými mezi obličem a rouškou nebo respirátorem. Účinná ochrana je tedy možná jen těsnící lísnicí a dobrým filtrem nebo dýchacím přístrojem. Máte o tom ponětí ve spátní zprávě? Vy, ochránci a hybatelé osudy obyčejných živožících lidí, které už skoro rok strašíte a pak obětavě zachraňujete a ve strašení zase stále pokračujete a tak navíc zadlužujete stát, jehož jste aparátem, a to nade všechny meze? Ochrana? Není to nic nového. Teď, trocha ironie pro starší a pro mladší čtenáře nepamětníky, dávám vysvětlení, že to tak nebylo. Ochrana před chřipkovými viry byla vždy řešena každý rok na jaře a na podzim plynovými maskami ze skladů CO. Přece se na to pamatujete. Masky se přidělovaly podle velikostí. Veřejná bezpečnost tehdejší policie to kontrolovala a delikventy bez masky vsazovala do internačních táborů pro odpírače ochrany veřejného zdraví po celou dobu chřipkové vlny. A pak navíc museli ti to nepřizpůsobiví darebáci všechny masky a bylo jich 10 milionů vyčistit a ukládat zpět do regálů pro další sezónní vlnu chřipky. No, ale pokračujme bez ironie. Občané, až budete vystaveni teroru mocenských složek, které budou prosazovat idiotská nařízení pseudoodborných diletantů mocenských struktur, vzneste dotaz na aktivní policisty, jestli by použili respirátor nebo roušku třeba proti dráždivé dýmovnici, kterou policie používá na rozhánění demonstrantů a možná je použije na rozkaz vrchního dobroděje z ČSSD ještě chvilku na i proti vám, když nebudete poslouchat. Není to totiž plyn, je to aerosol mnohem rozměrnějších dýmových částic, než je velikost viru hlavní hygieničky, ale i virů obecně. A na ochranu před dráždivým aerosolem to nefunguje. Nemůže to fungovat, a navíc se také ten aerosol, tedy dým, šíří mnohem a mnohem dál prouděním vzduchu a větrem, než objevná hodnota stanovená úředním šimlem na jeden a půl nebo dva metry, nebo 2 metry a kousek a podobně. Prostě blbost, blbost, umocněná blbost. A protože je to vymáhání blbosti, Nelze to respektovat, ale odsoudit a vystupovat aktivně proti tuposti mocných. Nebojte se, stojíme proti hlouposti, nekompetentnosti a zvůli aparátu, který lže, lže a lže. A zřetelně se už postavil proti lidem, aby splnil zadání a úkoly těch mocnějších, než jsou oni. Je mi těch lidí líto, ale nevážím si jich, Protože nejsou svobodní, nemají vlastní názor, šíří klam a zlo a nemohou z toho vyskočit, protože to vyměnili za profit a ten je v jejich hodnotovém žebříčku nejvyšší meta. Ale nemohou to být šťastní lidé. Zima pomalu končí a blíží se dovolené. Kam pak holubkové pojedete? Úplně zřetelně slyším do... no, no však víte kam. Evropská unie si prý zakládá na volném pohybu osob mezi členskými státy, ale jak je vidno, příliš to nefunguje a měsíc od měsíce je to horší a horší. Ovšem ne ve všech případech. Takový příliv cestovatelů, plavců přes středozemní moře se restrikce nedotýkají. Ovšem, například český občan v současnosti neprojede německém ani kdyby měl 10 negativních testů. Jak už jsem předeslal, blíží se dovolené a tak už nám milovaná všemi milovaná EU intenzivně připravuje novou lahůdku v podobě jakýchsi vakcinačních pasů. Můžeme být v klidu, na dovolenou pojedeme. Vždyť ty pasy připravují už dva roky. Takže už to mají na dotažení dokonce jen kousek. Už se mluví i o zapojení informačních technologií například mobilních telefonů. Takže se můžeme těšit na aplikace, které potvrdí, že pas, který máte, je váš, a očkovací taky, aby se ověřilo, že nejste podvodníci a že tu injekci jste skutečně dostali vy a ne vaše babička. A to všechno bude umocněno QR kódem který pak jednoduše ukážete na svých cestách a hned bude jasné, že jste na očkovaní, že patříte do stáda. Možná by stálo za to, aby už z dálky bylo vidět, že to předcházející splňujete, zacvaknout vám do nosu kroužek a žlutou plastovou placku do ucha, tak jako se to dává bíkům a kravám jdoucím na porážku. I číslo v té platce může být vyraženo. No a pokud se vám podaří se vrátit, protože vám někde ti bez očkovacího průkazu neuřízli hlavu, tak ne, abyste ty vymoženosti někde ztratili, nebo nedej bože zahodili. Budete je potřebovat, neb bez nich vás už nepustí ani na veřejný záchodek. Pokrok je hold pokrok. Na druhou stranu, pokud to očkování bude podmínkou cestování, tak všichni, i ti, co by si těch dávek chtěli dát třeba 8, aby tu aplikaci dostali, stejně zůstanou doma. Protože při tomto tempu a organizaci očkování je zde vážná pochybnost, zda vůbec stihnou zimní dovolenou v příštím roce. Když to tak schrneme, tak je to sice ze zdravotního hlediska na prd. protože i když do vás něco píchli, tak přenašečem toho viru a jeho mnoha bráchů stejně zůstanete. Takže o co jde? No přece o kšeft, milé děti. A o to dostat každého pod kontrolu. Takže co z toho plyne? Rychle pryč z EU, jako Britové. Ovšem problém, který vidím, je v tom, že my jsme vždycky byli ve všem poslední. No, abych byl přesnější, předposlední. Vy rok 1989. Takže my a někdo další bude v EU zhasínat. A mám tu ještě jednu zprávu, která si zaslouží pozornost. Piráti tvrdí, nejsme jen pro mladé a vymýšlí plán, jak oslovit důchodce. Pirátské straně se totiž dlouhodobě nedaří oslovit starší voliče a strana proto hledá ambasadory na 60 let, kteří pro ní v regionech budou mapovat problémy starší generace. Piráti tu nepříznivou situaci, pro ně tedy nepříznivou situaci. To teď chtějí změnit a pokoušejí se oslovit seniory. Chceme srozumitelně a důvěryhodně formulovat program pro nadcházející volby tak, aby mohl oslovit i seniory a další skupiny voličů, říká předseda strany Ivan Vartoš. Na starosti to má první místo předsedkyně strany Olga Richterová, která spustila program s názvem Seniori na palubě. Smyslem je zjistit, co nejvíc trápí české seniory a co vše by potřebovali pro důstojný život. Už pořádáme setkání online. Jakmile to bude možné, máme v plánu pořádat v regionech besedy nebo kurzy, odbourávat mýty o naší straně a také řešit program. Připouštíme, že ucelený a pochopitelný program pro seniory, sestavený dohromady právě i se samotnými zástupci starší generace, nám chybí, říká Richterová. Piráti také hledají krajské ambasadory ve věku nad 60 let, kteří budou pomáhat s navazováním kontaktů a zakládáním palub neboli krajských klubů pro seniory. Tam se mají pořádat přednášky, kurzy nebo společné výlety. Richterová vysvětluje, že řešení pro seniory je velmi často totožné s nabídkou Pirátů pro mladé rodiny: dostupné bydlení, pomoc péči a podobně. Přitom podle ní nemusí za každou cenu o 100 milionové projekty nejlepší jsou jednoduchá řešení. Lec kdy stačí jen informace, že obec nebo město zajišťuje donáškovou službu a pečovatelské služby třeba dva dny v týdnu a rázem ty rodiny přestanou mít potřebu tak urputně usilovat o místo v domově pro seniory, vysvětluje Richterová. No musím konstatovat, že po takové agitce nemůžu než říci, nikdo vám nemůže dát to, co já vám slíbím. To jsem tedy zvědav, čím budou ty ambasadory, jaké české krásné je slovo, že? čím budou ty ambasadory 60 plus korumpovat, aby svým vrstevníkům otravovali život. Už vidím, jaký bude mít mezi seniory úspěch takový charakter, jako je Richterová, Pavlačová štěkna, která ve svém svatém a nenávistném rozčlení vůči svým politickým oponentům není schopna mluvit, ale jen koulet očima. Prý, co je malé, to je hezké. Tahle neurotická olinka je přesné potvrzení rčení, že výjimka potvrzuje pravidlo. To, že se mezi nimi pohybuje myšlenka na stopku pro řidiče nad 70 let je fakt. To, že tvrdí, že důchodci mají uvolnit byty, které podle názoru pirátů jsou velké, je taky fakt. Že mají choutky kontrolovat například podle elektroměrů, jak jsou byty využívány a pokud usoudí, že málo, tak tam někoho přidělí třeba migranta, není pravda? Odstranění drogové brzdy je také lež. Teď se tohle všechno samozřejmě snaží bagatelizovat, stejně jako další šílené nápady. Můžou slibovat cokoliv, co jsou zač předvádí v Praze jejich primátor Řip a zrovna tak jejich poslanci a žalobníci europoslanci, včetně těžaře bitcoinů, jedné feťácké kvazikrásky v Bruselu a pražské milovnice válečků na malování. Hlásají, že se považují za Evropany, tudíž nemají nic společného s tímto národem, takže je celkem pochopitelné, že jim Češi nevoní. A proto sem chtějí natahat migranty z muslimských zemí. Není se ani co divit, když muslim je jejich evropský velitel. A námitky některých jejich zastánců, že jsou to většinou vzdělaní mladí aktivní lidé, mě nechávají v klidu z jednoho prostého důvodu. A sice, že vzdělání jakkoliv je pro život důležité není však zárukou rovného charakteru. A o oborech jejich vzdělání je lepší pomlčet. A ještě doplním, vzdělání není zárukou moudrosti, jen tak mimochodem, kdyby dělali něco, co může oslovit seniory, tak nic nemusí vymýšlet. A je tu pro dnešek poslední věc, dovolím si v ní uvažovat na hlas. Dnes totiž kde kdo, zejména pak pozdní revolucionáři, když už se to smí, šermují, aniž by jí kdykdo četl, esejí Karla Čapka, proč nejsem komunistou. Nebudu se tady touto esejí zabývat, nebudu z ní opisovat, zmiňuji ji proto, že si dovolím použít její parafrázy a použít ji v názvu své úvahy. Tak tedy. Proč nemohu být sociálním demokratem? Ovšem k tomu musím jedním dechem dodat dnešním sociálním demokratem, aby mi bylo správně rozuměno. Tím, který je reprezentován dnešní Českou stranou sociálně demokratickou a jejím současným vedením, čili dnešní ČSSD. Musím to pojmout trochu ze široka. Z pohledu člověka, který, a to zdůrazňuji, není členem ČSSD, ale který by mohl být za určitých okolností jejím potenciálním voličem. Fascinuje mě, jak ČSSD stále nechce pochopit příčinu svého úpadku, ztráty volecké základny, ztráty popularity. Lze říci, že to bývala strana, kterou volili lidé, kteří chtěli, zjednodušeně řečeno, nějaké jistoty a, řekněme, v uvozovkách, obranu proti zlovůli svých zaměstnavatelů. Na těchto základech se také tato strana znovu obnovila a nějaký čas fungovala. Postupem času po odchodu Miloše Zemana z jejího čela nastala doba úpadku. Podivná osoba Vladimíra Špidly, kluk v krátkých kalhotách Stan Dagros, ten pád se pozastavil čtyřletým předsednictvím Ježího Paroubka, který ať byl jaký byl, byl posledním předsedou ČSSD, který za něco stál. Od té doby už to šlo s touto stranou jen a pouze z kopce. Sobotka, chovanec a teď hamáček. Se sobotkou začal strmý pád, který byl současným vedením jen urychlen. Tato strana v současnosti stojí na stejné straně a po boku všech těch pirátů, lidovců, topkařů a stanu, Nepřináší nic nového, než více EU, více nejrůznějších kvót a genderismů, více podpory všelijakých pochybných menšin, více evropského socialismu, který nemá vůbec nic společného s, alespoň trochu vytoužených sociálních jistot, které docela obyčejnému člověku dávají kapku klidu pro naprosto běžný život. Jen pro zjednodušení lze uvést, například lze uvést, že by se mimo jiné měla zasazovat o to, aby se pracující člověk měl lépe než ten, kdo má jako jediný příjem dávky, nebo ten, kdo je živen různými prapodivnými neziskovkami aby jedna restrikce nenásledovala druhou a jí pak třetí a tak dále. A je tomu tak? Nechť si každý odpoví sám. Zkrátka a dobře, Dnešní ČSSD opustila vše, pro co existovala. Každý naprosto zřetelně cítí, že současná ČSSD je ochotna přistoupit na jakýkoliv závan takzvaného pokroku v uvozovkách pokroku, který zavane ze západu, z Berlína, z Bruselu. Že jí více zajímá, co by lidé měli dělat, jak je přizpůsobit tomu, co je považováno za moderní, jak je převychovat, než aby jí vůbec zajímalo, co v reálném životě trápí běžného člověka, běžného zaměstnance? Nejistota v pracovním poměru, umocněná novou módou pracovních poměrů na dobu určitou, dávající možnost zaměstnavateli zaměstnance vydírat a nutit ho například k přesčasům samozřejmě neplaceným, s poznámkou Nechceš. Uvědom si, že lidí je dost. K tomu připočtěte naprosto markantní a čím dál viditelnější papalářství jdoucí ruku v ruce, v nespravedlivé míře blahobytu těch nahoře a těch dole, nepjak známo, to jsou spojité nádoby a aby jeden mohl zbohatnout, musí přece tisíce dalších schudnout. A dá se takto pokračovat. Tím pádem je snadno pochopitelné, proč Zemanova ČSSD měla úspěch, kdežto ta dnešní pomalu mizí v propadlišti dějin. Už prostě není nikdo, komu by reálně cokoliv nabízela. Tam, kde je dnes ČSSD, tam už je pět jiných stran. Řekněme to takhle. Orientace na městského liberála a když to nevíde, tak ještě větší orientace na něj. A k tomu námluvy se zelenými ekoteroristy. A teď si vezměte, když se do povědomí lidí dostanou, což už se také stalo, když se do podvědomí lidí dostanou stanovy, které byly nedávno přijaty a které dávají vedení více méně neomezenou moc, zatímco řadoví členové jsou považovány za zástěrku legitimity, za stafáž, která nemá jakoukoliv možnost o něčem rozhodovat a nejen to, ale ani se vyjadřovat. ČSSD je sice vládní stranou, ale ten potenciál naprosto promrhala, nepět dnes vnímána stejně jako kdysi lidovci, tedy KDU ČSL, kteří se ke svému vládnímu partnerovi chovali stejně o opovržení hodně, nutno podotknout, že ke kterémukoliv. No a k tomu připočtěte popularitu, kterou dnešní špičky ČSSD oprývají poté, co posledního socana tamo se pohybujícího, tedy Jardu Foldinu, ze svých řad vyštvali. Počínaje nákupčím výkonných vodních děl, která jsou schopná zabít, přes inkluzivní ničitelku školství neblahé paměti, až po tu, která tak ráda a nesmyslně rozdává sociální dávky k nějakému pobudovi, včetně další, která velice radostně jede na sudetácké sleziny. A ostatní v uvozovkách populární persony, jako Štěch, Dolínek, Poche, Netolický, Šmarda a další a další, včetně v pozadí jakéhosi pokorného, jména, která sociální demokracii přináší jen samé mínusy. Ty další a další nechci dosadí každý sám a ať mi tu nikdo neoperuje cinknutými průzkumy veřejného mínění agentur, které jsou nějakým způsobem navázány na současné socanské vedení. A tím pověstným, nepochybně pozlaceným hřebíčkem do rakve nejstarší politické strany u nás je jednání a chování nejlepšího ministra zahraničí, jaký kdy po země kouli chodil, který svými kvalitami překonává i jistého Karla ze Schwarzenbergu, totiž Tomáše Petříčka, který se svým probruselským slouhovstvím, se svou primitivní rusofobií, který dokonce poslal svého člověka, velvyslance, lidovce, Tomáše Jana Podivínského, na sjezd sudeto německého Landsmannschaftu, který v řeznu sudeťáky oslovil milí krajané, sousedé a přátelé. Bernd poslal slova Podivínského jak jinak, ocenil a zdůraznil, že jeho zdravice je oficiálním vládním vzkazem z České republiky. A to už mě opravdu mrazí v zádech. Nebo že by ten Petříček nebyl až tak duchem dlého, pracoval na něčí zadání a jako správný slouha dále pootevřel ono pověstné Overtonovo okno. No jo, no, Aspen Institut je Aspen Institut. A teď si představte, že tenhle milovník čmeláků, doručovatel českých peněz tu do Mali, tu jinam do Afriky, tu do Běloruska, či někam jinam, kde se dá očekávat nějaká globalistická lumpárna, se začne ucházet o post předsedy partaje. Takže verte to tak, jak jsem řekl na začátku. To je můj pohled, pohled člověka, který přemýšlí o tom, proč nevolit ČSSD. Úplně na závěr je nutno konstatovat, že svou, opakují svou stranu už nevolí ani její členové. Ve světle toho, co jsem řekl, bych měl pro ČSSD jeden návrh. Jako hlavní heslo nastávajícího sjezdu by měl být použit název italského filmu z roku 1974. Bože, jak hluboko jsem klesla. Tak, hodina je za námi, Plavba monitoru končí. Před úplným závěrem, kterým je jako obvykle torzo písničky, tentokrát se vztahující k mé úvaze o ČSSD, si dovolím vás informovat o tom, že díky technické poruše ve vysílání při čtení knihy Mileny Městecké Evropa v agónii pochodů smrti 1944-1945 jste neměli možnost pátou část si pořádně poslechnout. Napravíme to a pátou část odvisíláme tento čtvrtek. To už je pro dnešek všechno. Od mikrofonu studia Kalich se s vámi loučí, a na čtvrteční setkání se těší ivan votava. Naschledanou!